Dívej, mám vrtuli. Hele, a přineseš mi ji? Kájo, přines. Přines mi ji, sem. Přines, pojď sem, bejzánku. Pustí. Tak, šikulka seš. Ukaž, hele, koukej, a teď skočíme. Připravit a přines, Kájo, přines. Hledej, kde je vrtule? Přines vrtuli, Kájo, hledej, kam spadla? Přines vrtuli, honem. Kájo, přines. Pojď. Máš jí? Prdelo, no pojď, přines, honem. Ty jsi šikulka, pust? Tak, šikovnej pejsánek můj. Hele, a ještě jednou, chceš ještě běhat? Okay, tak, hele, zagauď zase, jo? Přines. Hledej. Kájo, hledej vrtuli. Kde je vrtule? Kájo, hledej. Hledej vrtuli, Kájo. Hledej vrtuli. Přines. Jo, nezapouštářem, no tak si ji tam nějak vyndej. Přines, Kájo. Musíš ji přinést. Kájo, přines. Ale kde? Já ti pomůžu, pojď. Kájo. Kde je vrtule? Kájo. No podívej se. Blbečku, podívej se na ten polštář. No vidíš, pojď. Přines, ke mně, hele, pojď. No vem si ji. Ty to máš.